Dneska byla premiéra nebo předpremiéra toho filmu. Vy jste to viděla předtím? Ano, já jsem to viděla asi čtyřikrát. Čtyřikrát? Docela hodněkrát, no. A po čtvrtý bylo to jiný než třeba po prvý, po druhý, když jste to viděla? Dneska mě to naprosto odbouralo a dostalo, musím se přiznat, protože já jsem to neviděla nikdy v té vlastně už skoro konečné fázi i s hudbou a se zvukem a vlastně s postprodukcí. A musím říct, že to dneska teda na mě zapůsobilo jako velice silně a musela jsem se z toho trošku jako dostávat, že podpořený vlastně tou hudbou to dneska dostalo velký grády, musím říct. Takže spokojenost, dá se říct, odvedené práce? Určitě, já myslím, že už jsem se dostala, právě protože jsem to viděla víckrát, tak jsem se myslím dostala do fáze, kdy už se na to dívám jako divák. A kdy už jsem vlastně zvyklá i sama na sebe, takže už to jakoby úplně nehodnotím, tak je, to jsem mohla udělat jinak, je, tady vypadám blbě, nebo něco, mohla jsem říct jinou intonaci, takže já už se na to dívám jako hotový dílo a to mě teda uchvátilo. Byste byla někdy předtím ve Slavonicích? Ne, ve Slavonicích jsem poprvý, bohužel jsem tady jenom naskok, protože mám mezi natáčeníma, jsem měla jedno tohleto místo rezervované právě na tu předpremiéru. Mrzí mě to, chtěla bych tady být další dobu. Jaký byl dojem z těch Slavonic? Je to samozřejmě nádherný městečko. Já jsem vůbec netušila, že něco tady v jižních Čechách takového zůstalo vůbec, že to není jako, nebo aspoň to centrum není podle mě nějakým způsobem zasažený plastovejma oknama a jinýma vymoženostma moderní doby, takže krásně zrekonstruovaný domy, nevídaný v Čechách, takže to město má určitě velkou atmosféru, takovou středověkou, takovou kamenou, jak je tady všechno z toho kamene, tak je to takový chladný, rytířský, strašně krásný teda. Takže to předčilo nějaké ty očekávání nebo představy, které určitě, jako určitě, ale víte co, Slavonice, tak to už jako to už ten název vám jakoby napovídá, že jedete na ten jih, že to bude něčím zajímavý. Ale když jsem přijela v noci, tak jsem vlastně šla navštívit pana režiséra v jeho domě, tak jsem úplně zírala vlastně, jak ten dům vevnitř vypadá, že to je fakt vlastně nepředstavitelný pro mě, jak ten dům vlastně reálně vypadá, jo? Že tam jsou různý chodby právě, ty kameny, všechno. No a venku vlastně jsem viděla ráno, jak vypadá i to městečko, to náměstí a je to teda úžasný, krásný. Je něco, co nejvíc slavíte během roku, nebo co opravdu, že třeba vždycky oslavíte? Já nejsem typ na oslavy. Já nevím, mně se líbí, když někdo umí něco oslavit. Jako mně se to líbí, ale sama osobně vlastně nemám potřebu té produkce. Takže nejsem fakt oslavovej typ a když mě někdo požádá, tak už konečně k těm 40 hele, kulatiny udělej tu oslavu, tak to vždycky vlastně jako ani úplně nedopadne, protože nevím, já, jako je krásný slavit každý den, prostě být v pohodě a ne se stresovat tím, že má být nějaká oslava, no. Tak třeba pro děti se dělají oslavy, ale já osobně nejsem ten typ, který by to vyhledával. A je něco, čeho se bojíte? Ježišmarja, těch věcí je. Prostě, ale víte, jako strach je z různých věcí, strach má velký oči a strach vás strašně pohlcuje. Takže z malý blbosti se může stvořit něco obrovského a z toho mám strach. takže vlastně se snažím ten strach nějak zpracovávat ale beru ho, že to může být i varování. Takže poslouchám se a snažím se vždycky tu situaci nějak vyhodnotit přirozeně, aby ten strach právě třeba neudělal zbytečnou paniku. Jste na něco, nechci říct hrdá nebo pyšná, ale něco, co prostě s tím se spokojená, že jste třeba v životě dokázala nebo dosáhla, nebo jestli něco takového je? Tak právě zrovna třeba tady ten film Toman je něco, co jsem si vlastně ve svém životě přála, aby se mi přihodilo. Nevěděla jsem přesně, co to má být za film, jako jaký to má být žánr, nebo jaká to má být postava. Já takhle jako herečka úplně nepřemýšlím, já nemám ty vysněné role. Ale když potom přijdou
a stanou se tím snem, který se jako zreální, tak to je prostě uchvatný a zrovna tady u toho filmu se to stalo nejenom díky tomu tématu, díky tomu, že to je vlastně dobovka, ale i díky vlastně Ondřejovi Trojanovi jako režisérovi a celému tomu týmu, který vlastně ten film postavil. Takže to musím říct, že na to jsem jako za nás, za všechny jako moc pyšná. Co vás jako dělá jakoby šťastnou? Nebo to... Ano. Mě dělá šťastnou, když nemusím na nic myslet. A nejmíň myslet můžu při hrabání se v hlíně, když třeba okopávám česnek nebo cibuli, to je jedna věc. To mě fakt jako uklidňuje, medituju si jako nad tou hlínou. A pak je taky docela dobrý sport, že i když se člověku nechce a přemůže se a fakt nechá vyplavit všechny ty hnusný, ale i ty dobrý chemický látky ven do toho mozku, tak to je jako, to pak se člověk cítí jako fakt šťastný, to je hezký. Já samozřejmě jsem šťastná, že mám děti zdraví a... Ale ta konkrétní věc, když nebudu fakt jako patetická, tak mě baví prostě ta zahrada.